And when we meet, my life may end. My life depends upon my gun, and my gun spells home in the land with the rope and the cold arcade. I swore a vow on my dying breath to ride a trail that ends in death. And death could strike with a frightening jolt of the light and hold in the land with the rope and the cold arcade. But oh my darling, if I should die, there's not a soul who will ever know that I loved you so was the reason why. Dust and the nights are black, but oh my darling, if I get back, I'll trade my gun for a wedding ring, and I'll turn my hand to the land of the rope and the cold arcade. Ještě ty dva.
Pobili dobytek a ranč vypálili. Nezůstalo nic. Dnes přespíme tady. Zítra se uvidí. Vem to. Bena postřelili. Nemohli jsme pro něj nic udělat. Zůstat s ním jsme teď mrtví taky. To je tvoje. Co tady chceš? Zabili Bena. Proč? Ben ukradl peníze za stádo. A spolu s Tomasem a Elin zabili předáka, který převážel ty peníze. Už jsem ti říkal, že máte jít jinam. Nechtěli odsud odejít. A ti dva? Tomas a Eli utekli. Schovávají se u mě. Ať utečou za hranice, jinak je dostanou. A tebe taky. Ben byl tvůj přítel. To už je dávno. Tak mi pomoz. Řekni si jeho bratru. Jen ty se můžeš postavit Rogersům. Vůbec je neznám. No právě. Nezajímá mě to. Když ne kvůli němu, tak kvůli mně. Ani kvůli jednomu. Nechci potíže. Tak tedy kvůli tomuhle. To je Benův podíl. A co s tím mám dělat? Co budeš chtít? A když to odmítnu? Poradím si sama. Vím, co je třeba. Zabij tě. To je mi jedno. Vrať se za dva dny.
Na celou noc? Jo. Semhle podpis. Pokoj stojí $+55 za mýdlo a ručník. Tak ty mi ty prachy nedáš. Rukej, vypadnou. Ty šmejde, slíbil jsi mi. Vypadni! Tady se platí předem. Ty hajzle, mizerná, chci svý prachy. Ty kurvo drzá, tu máš prachy, rozmys. Hnusák. Tohle mi zaplatí. Ten sviňák jeden. Pojďte, ukážu vám váš pokoj. A ty zmiz. Nechci problémy s ročasema. Koupíš mi pití? Hned jsem tě poznala. Byl jsi v hotelu. Kde? Tamhle vzadu, u stolu, kde hrajou pokr, ten vedle tý holky. Znám ho. Dej si pozor, jsou s ním dva bráchové. Ty běž. Slime. No? Takže, mladý muži, myslíte, že si můžete všechno dovolit, když jste Rogersové? Něco ti řeknu. Mně Rogersové žádný strach nenahánějí. Třeba to ještě nevíte, jsme tady noví, ale je to tak. A nehodláme skončit jako Kejni.
Slyšel jsem, že vás taky dost potrápili. Ale dobře vám tak. Vyset měla už dávno celá vaše rodina. Největší zloděj jste vy. To ví každý. Jenže nikdo nic neřekne. Protože se vás bojí. Bojí se, že jim vypálíte ranče. Ukradnete stáda. Že je zabijete. A šerif od vás dostává zaplaceno. Jenomže teď, ode dneška, už to končí. Teď musíte počítat s náma. S Valejema. A varuju tě, jsme nároční. Budete se dělit. Prozatím ti to názorně předvedeme, abys pochopil, kdo jsme. Děláš chybu, Vale, hroznou chybu. Být tebou tak... Ale to nejsi. S tou ne. Kdo je ten chlap? Nevím. Říkal jen, že hledá práci. Otevřete! Otevřete, nebo vyrazím dveře! Zatýkám vás za vraždu. Jdeme.
Táta nám dal tohle. Lituju, ale nemůžu ho pustit. Ten chlap zabil několik lidí. Ale v sebeobraně. Bratři a já jsme svědci. Potvrdí to i jiní. Vy toho muže znáte? Pracuje pro nás. Pusťte ho. A my už celou tu věc vyřídíme. Místo toho chlapa byste měl radši hledat Kejny. Mí muži jdou po nich. Najděte je. Prachy jste dostal. A rychle, nebo i to budeme řešit my. Jak se rozhodnete? Pustíte ho? Ne. Jste volný. Přijeli si pro vás. Děláte pro Rochersa už dlouho? Stačí. Rozumím. Ale varuju vás. Příště už žádnou sebeobranu nespolknu. Tak jdeme. Díky, šerife. Myslete na Kejnu. Pojď blíž. Bat a ostatní mi všechno řekli. Plíce se umíš slušně bránit. A taky přihledáš práci, je to tak? To záleží. Na čem? Na té práci. Ještě nikdy jsem tě tu neviděl. Nejsem odsud. No, otázky si moc nepotrpí. Nevadí, nejsem zvědavý. Jak se jmenuješ? Manuel. Najmu tě jako předáka, Manueli. $15 týdně, strava a nocleh. Jsi pro? Jsem pro. Bade, ukaž mu Georgeovo místo. Joano, to je Manuel. Od teďka náš nový předák. Pojď. Mluvili jsme se šerifem. A co? Tyhle dva borde.
Co budeme dělat? Netuším. Musíme odsud. Není dotud bezpečný. Může pak přijet za náma. Jdu za ní. Co chceš dělat? Zůstanu. Já a Eli přejdeme v noci hranici. Dělejte, jak chcete. Být vámi den dva bych počkala. Tady vám nic nehrozí. Mohla bych vás potřebovat. Hej, Tomasi! Koně. Požehnej nám, pane, tento pokrm a dej, abychom ho správně a zdravě užili pro tvou slávu a naši spásu. Amen.
Hledáte něco? Proč sem se nesmí? Ne, šéf si nepřeje, aby se za tmy chodilo ke koním. Aha. Jak se jmenuješ? Koré, pane. Jste nový předák? Jo. Nemůžu za to, je to rozkaz. Já vím. Dobrou noc, Koré. Dobrou, předáku. Nahoře.
Thank you.
Co tady hledáte? Franku, co chcete, peníze? Ne, Benův podíl mi stačil. K čemu stačil? K únosu vaší dcery. Zaplatila jsem jednomu chlapovi. Vašimi penězi, Rogersy. A jestli ji chcete ještě vidět živou, uděláte přesně to, co vám teď řeknu. Je to jasné? Tři z mých mužů se nevrátili z pronásledování Kaneů. Jistě se objevili i u vás. Chci vědět, co s nimi je. Nechte ji na pokoji, šerife. Vraťte se domů, paní Kaneová. Já vás nechápu, Rogersy. Co to chtěla? Táto, to si necháme líbit. Jak jsi dopadla? Viděla jsi je. Co bys chtěl vědět? Co ti řekli? Zaplatí nám? Ano. Budou platit. Kolik? Měli byste odjet. Ještě dřív, než ho odvezou. Kdo a koho? Bena. Jak to? Ben je mrtvý. To už nic nezmění. Bude pohřben na hřbitově s ostatními. Všichni uvidí, jak Rogersové doprovázejí Benovu rakev a sklánějí se u jeho hrobu. Až se doznají a pokoří, holku jim vrátím. Nestojím o peníze. Ty jsi blázen. Neměla jsi právo. Měla jsi nám to říct. Tohle bychom neudělali. Nechy to, Masi. Ne, já to plánoval úplně jinak. A tohle jí přece Bena nevrátí. Jdeme, tady už nemáme co dělat.
než se přetrhne stříbrný provaz a rozbije se mísa zlatá a džbán se roztříští nad zřídlem a kolo u studny se zláme a prach se vrátí do země, kde byl a duch se vrátí k Bohu, který jej dal. Pomíjivost, samá pomíjivost, řekl kazatel, všechno pomíjí. Zbývá jen dodat, že kazatel byl moudrý. Lid stále poznání vyučoval. Přemýšlel a bádal a složil přísloví mnoha. Boha se boj a jeho přikázání zachovávej. Na tom u člověka všechno závisí. Veškeré dílo Bůh postaví před soud i vše, co je utajeno, ať dobré či zlé. Marnost nic než marnost, pravil kazatel. Všechno je marnost. Posílá nás Maria. Máme to děvče odvést k Rogersu. Je to vyřízené. Maria a Rogersové se dohodli. Dají jí výkupné. Peníze za děvče. Proto jsme tady. Thank you.
Rozmyslel jsi to? 2000. Pak ji vrátím. Hajzle! Mluv, nebo ti oddělám bratra. Potom už ji neuvidíte. A důkaz, že ještě žije? Těžko bysme slibovali, že vám ji přivedeme. Nejsme blázni. Neposlouchej ho, vidíš přece? Jestli se do půlnoci nevrátíme, pak ji... Já už ti rozvážu jazyk. Stačí, puste ho. Ty peníze. Běž a přiveď ji. Dostal si rozum, Rogersi. Franku! Teď není čas na hlouposti. Platí se předem. Důvěra sice panuje. Tak pojď, Eli. Brzy vám dceru přivedeme, Rogersi. Žádný strach. Ne, ty nám ji přivedeš. Tvůj bratr zůstane s námi. A jestli tu dcera nebude do 11 večer, tak víš, co ho čeká. Tomasi! Neboj se, Eli. Máme holku i peníze, nemusíš se bát. Tak co? Dobře, Eli zůstane s vámi. Ale nechci tu výměnu dělat na ranči. Ne, že bych vám nevěřil. Ale radši bych někde jinde, je to jistější. Dobře. V 11 před kostelem. Budu tam. Tomasi, nemáš se čeho bát. Nenechám tě v tom. Nezapomeň. V 11.
Vydám rozkazy svým mužům a zůstanu s vámi. Běžte. Co budeme dělat teď? Nevím. Na ničem už nesejde. Tady nemůžeš zůstat. Rogersové ti nikdy neodpustí. Dobře vím, co mě teď čeká. Jsem unavená, Manueli. Udělala jsem, co bylo třeba. Nic jiného nechci. Nemám už sílu. Vrať se domů. Zítra pro tebe přijedu. Znám jedno místo na jihu. Kdybys chtěla, můžeme... Jste volná. Manuel vás doprovodí domů. Doufám, že vás zabijí. Co se podle tebe stalo? Radši mluv, jestli nechceš skončit jako on. To mi ne. To on. Kdo on? Manuel. A kam Joanu odvezl? Do opuštěné osady. V tom my nemáme prsty. To Maria. Jeď!
Jdeme. Thank you.
Mario. Manueli. Rogersové. Vrátil jsi mi. Ano. Nevěřili mi. Mysleli si, že je mrtvá. Jistě jim řekla, kde s tebou byla. Dej si pozor. Jeli do opuštěné osady. Nic se neboj. Čekala jsem na tebe. Tolik jsem chtěla odjet s tebou. Přišel jsem pro tebe. Odjedeme spolu. Pojedeme na jich na jedno místo a tam... Manueli, chtěla jsem ti říct. Pojď blíž. Drž mě. Je mi zima. Nech je být. Odjeď. Nesmí tě zabít. A víš, když jsi odjel tehdy poprvé, já si vzala Bena, protože jsem myslela, že se nevrátíš. Ale to tebe... Bye.
Superman who killed my friend. And when we meet, my life may end. My life depends upon my gun, and my gun spells home in the land with the rope and the cold arcade. I swore a vow on my dying breath to ride a trail that ends in death. And death could strike with a frightening jolt of life and cold in the land with the rope and the cold arcade. But oh my darling, if I should die, there's not a soul who will ever know that I loved you so was the reason why. And the nights are black, but oh my darling, if I get back, I'll trade my gun for one.